Postup do nejvyšší domácí soutěže v roce 2002 patří k nejdůležitějším milníkům libereckého hokeje. Před bezmála 13 lety se splnil sen několika generací fanoušků a hokejových nadšenců. Poslední březnový den vybojovala Parta kolem kapitána Aleše Vály rozhodující barážový duel na kladenském ledě a navždy se zapsala do historie libereckého hokeje. Pro mě to byl zážitek ve dvou úrovních. První úroveň byla, že se v lednu mi narodil první syn, a druhá úroveň postup, takže pro mě to byla fantastická sezóna. Asi si pamatuju hlavně ten poslední zápas na tom Kladně a pak na tu euforii po tom zápase, no to... To bylo krásný. Já si na to vzpomínám velice dobře, protože jsem měl vlastně v den postupu 30. narozeniny, takže já jsem měl to takový double oslavy. Bouřlivý, dlouhý 5 dnů. Krásný vzpomínky, no. Jako... Já se píšu místo tebe, jo. Jo, určitě, Beri. Jo, to se samozřejmě nedá zapomenout. Krásný vzpomínky, taková sezona, to se nestává každý den. Já když jsem chodil jako malý kluk tady na hokej, tak jsem si nikdy nemyslel, že by tady mohla nikdy extraliga být a vůbec takovýhle hokejový stánek. Najednou tady stojíme v takovýhle krásný hale a hrajeme extraligu. Dnes už legendární tým přijal v přestávce extraligového zápasu Bílých tygrů s Hradcem Králové z rukou prezidenta klubu Petra Syrovátka a nejslavnějšího libereckého odchovance Petra Nedvěda pamětní medaile.